Krásné odpoledne, vážení přátelé, a vítejte u vašeho oblíbeného pořadu Postřehy pivního ekonoma. Musím říct, že jsem velmi s úžasem sledoval rozhovor premiéra Petra Fialy na Primě s paní Tománkovou. A pustil jsem si to celé, vzal jsem si teda kinedril a kýbl, vydržel jsem to. Je to teda opravdu jako s vypětím všech sil, protože ten člověk nemá absolutně ponětí o tom, jak funguje ekonomika. Já s úžasem jsem sledoval a poslouchal ta slova, souvětí, co dával dohromady ohledně investičních příležitostí na Ukrajině. A úplně jsem žasnul. A první, na co jsem si vzpomněl, tak byl Irák. Protože přesně to samé říkala administrativa George Bushe mladšího a dalších, že budou obrovské příležitosti v Iráku. Ti stejní, ta stejná garnitura říkala, že budou příležitosti v Libii po africkém jaru. Jako, to je neskutečný, to je prostě neuvěřitelný, jak se ta historie pořád do kolečka opakuje. A já doporučuji pustit si třeba sjezdy, 15. sjezd a 17. sjezd komunistické strany, protože to je stejné. Tyhle ty jejich proklamace, oni tomu opravdu věří. Jo. Nejhorší na tom je, že oni tomu bezmezně věří, že to takhle bude a že my skutečně půjdeme s našimi firmami v šiku s Petrem Fialou budovat Ukrajinu. Nebudeme. Nepustí nás tam Spojené státy, nepustí nás tam Velká Británie, nepustí nás tam Německo, nezbydou ani voholené kosti. Petře Fialo, to je naprosto mimo. To je neskutečný, jak ten člověk vůbec neví, která by je. To samé je ohledně rozpočtu České republiky. Já to trošku přirovnám k tomu, co znám za ta léta, co jsem působil jako záchranář, tak to přirovnám k feťákovi, protože s těmi jsem se setkával prakticky denně a stejně tak jsem se s nimi potom setkával v léčebně, když jsem se zajímal o adiktologii, to bylo někdy, řekněme, mezi lety 2009 a 2011, tak jsem krátce působil v Červeném dvoře jako sestra specialista pro intenzivní péči. Takovouhle jsem měl hezkou funkci. A musím vám říct, že to je škola k nezaplacení, protože ten feťák začíná tak, že to může být klidně vysoce postavený manažer, který nestíhá svoji práci, tak začne šňupat třeba kokain. Teď on je nafrčený, daří se mu, je to super, má pocit, že ho nic nedostane, že všechno zvládne, zvyšuje dávky, přepážka dostává zabrat, čím dál tím víc peněz, on musí vydělat ještě víc peněz, protože už mu nestačí 4-5 tisíc na den. A postupně ten člověk začne blouznit a propadá se do beznaděje, protože je to kolotoč schánění peněz, dealer, šlehnouci a tak dále. Ze sniffingu nebo šňupání přejde na žílu, protože může mít menší dávku a efekt stejný, a už to jede. A nakonec skončí na hlaváku a s prominutím se nechá píchat do zadku. Takže takhle to je, přátelé, toto je realita a takhle vypadá teď Česká republika. To znamená, tady my jsme na nějakém dojezdu teď momentálně, nějakého dlouhého mejdanu, který zapříčinili ty vlády neustálým topením pod kotle zvaným inflace. Zadlužují Českou republiku naprosto neskutečným způsobem. To tempo zadlužení je tak rychlé, že se stal jev při té inflaci teďkon, že my se dokonce ani nestíháme zadlužovat tou rychlostí na splátky těch dluhů. To říkám to hodně zjednodušeně, to znamená, že jak ta inflace se prohlubuje, tak vlastně ten úrok z toho dluhu je nižší než rychlost toho zadlužování. To je prostě jako neuvěřitelná věc, takže to samozřejmě naprosto vyhovuje vládě ta inflace. 100% nikomu jinému, protože je samozřejmě to pohodlný ve splácení těch dluhů, protože ty peníze čím dál tím více ztrácejí hodnotu. Ale to je přece cesta do pekla tohleto. A mně přijde, že ten Petr Fiala tohle vůbec neví, a nebo to moc dobře ví a jede teda podle nějakého zadání, protože tohleto
já se dívám teď na ty podniky a ty podniky se bojí přiznat některé, že jsou na tom opravdu špatně. A oni to třeba částečně jsou schopní to cash flow přikrýt z půjčky. Zase, říkám to hodně zjednodušeně. To znamená, ty peníze, které potřebují třeba na mandatorní výdaje a do těch investic, o inovacích se teď nemá smysl ani bavit, protože na ty nebude. Tak ještě pořád to ty firmy nepřiznají. Ještě pořád jako tvrdí, je to OK, nějakým způsobem to zvládneme a zase bude dobře. Ale já, když se podívám na výhledy rozpočtů do roku 2025 této vlády, která by měla vládnout do roku 2025, já doufám, že nebude teda. Ale zatím to vypadá, že bude. Pardon. Tak to je naprostá katastrofa. To si prostě vůbec nemůžu představit. A mě tohleto úplně děsí a hrůza mě jímá, když si představím, že tam sedí lidé, kteří si vůbec neuvědomují a neposlouchají ten nerv, protože není pravda, že poradní orgán, který mají ekonomický nerv, neříká, že se musí začít něco dělat. Říkají jim to, říkají jim, podívejte se, musíte udělat tohle, tohle a tohle. Tady hold prostě budete muset zvýšit daně. A přesně se stalo to, co jsem říkal. To znamená, oni se rozhodli, že těm nejbohatším ty zisky zdaní, to je ten windfall tax, o kterém se teď všude mluví, v celé Unii, prakticky na celém světě se teď o něm mluví, ve Spojených státech amerických, ve Velké Británii, daň z větru. No jo, ale ty firmy se teď chtějí stěhovat někam jinam. A Petr Fiala místo toho, aby se nad tím zamyslel, tak řekne, ne, Daniel Křetínský, to je výjimka, ostatní se stěhovat nebudou. No tak nebude se stěhovat ČES, aspoň ta část, která nám patří, těch 70%. Ale ten zbytek už v cizině je. A místo toho, abyste přemýšleli, jak vyplatit těch 30% akcionářů a vzít to jako Francouzi do vlastních rukou, abychom tu energetiku, aspoň tu elektrickou energii, kterou jsme schopni se sami vyrobit, kterou jsme schopni pokrýt spotřebu České republiky a ještě vyvážet ty přebytky, tak abychom ji měli ve svých rukách. To byste teďko měli dělat. Národohospodářství. Jenomže Ševčík vám nevoní, na toho plivete, toho chcete zbavit děkanátu, protože pan docent Ševčík je persona non grata pro vás. Ale na tohle, co vy teďko děláte, dojedou všichni, dojedeme na to my, dojedou na to naše děti a dojedou na to naše vnoučata. A já tady nevidím nikoho, kdo by zatáhl za ruční brzdu a začal to řešit. Česká národní banka, a na to teda existují dva proudy. Jeden říká, že to je správně, že už se nezvyšuje úroková sazba. Já jsem proto zvyšování úrokové sazby nebyl před půl rokem, ale to mělo nějaký důvod, který už pominul. Dneska říkám, že je potřeba ještě navýšit tu úrokovou sazbu. Bohužel, je to tvrdý, ale je to tak. Já neříkám, že to je něco příjemného, ale rozhodně ty dopady teď by byly příjemnější než to, co nás čeká v příštích letech. Takže vážení přátelé, rád bych pro vás měl nějakou lepší zprávu. Světýlko na konci tunelu, které mi tady svítí slunce, aspoň se na to dá trošku koukat. Ale musím vám teda říct, že česká ekonomika je na tom přesně tak, jak já se teď zdravotně cítím. Takže nevím, nevidím tam, že by se to zlepšilo. Není tam nikdo asi, kdo by přesvědčil tyhle ty šílence, pologramotný mě přijde, aby skutečně začali něco dělat pro Českou republiku. Vážení přátelé, přeji vám, abyste měli krásný zbytek dne. Moc vám děkuji za zprávy, za příspěvky, za to, jakým způsobem spolu komunikujeme. Je to vzácnost. Buďme za to rádi, že takovou komunitu tady máme. Já jsem za to strašně rád. A přeji vám všem hezký zbytek dne.